Do Florencie se těšíte, pane. A co tam jako v té Florencii budete dělat? Řekněte. Ne, to Florencii budete chodit do práce, nebo po památkách. Ani nevím. Nebo po zmrzlinách. Půl na pět. A zmrzlinka bude nějaká. A pizza bude? Nebude. Tiskovinky nějaký budou? A jaký budou tiskovinky? Dobrý. Dobrý.
holandský nebo karbonáda. Trego, hodit jistě nebo a nebo s mořskými plovy. A děkuji za rozhovor. Příště na svátku. Čau. Krásně, to je celé.